Takže Tomáši, Tomáš Pešír, diváci namlsaný ze spousty výher v řadě, dneska viděli remízu 0-0, takže tvoje hodnocení? No, tak já budu hodnotit spíš nás, než je. Samozřejmě výsledek 0-0, to nás netěší nikoho, speciálně když Vršovice vyhráli a vlastně nám odskočili, což pro mě je trošku paradox, ale tak my jsme hráli v 10-70 minut, jo, takže samozřejmě bylo to těžký, ale myslím si, že my jsme byli nebezpečnější určitě než Čavka. 70 minut 10 bez Tomáše Bláhy asi sebralo hodně sil. Tak sebralo to hodně sil, no. Bláhyš tam naskočil do základu, hned se chytil docela dobře, takže ne, nic mu nezazlívám, to prostě on šel do skluzu, že jo, ten si to asi kopnul před ním a netrefil balon, Bláhy sfauloval ho, červená karta, ale tak myslím si, že docela jsme se vymáčkli a těch 70 minut jsme docela zvládli, samozřejmě náročný to bylo. Na konci jsme byli my nebezpeční, určitě víc než Čavka zatáhla, byly tam šance, tam to bylo možná i trochu o štěstí. Tak byly tam 2-3 prostrkávačky, byla tam nějaká hlavička, kterou Dave netrefil, ale jak říkáš ty, to prostě byli jsme nebezpečnější, oni víceméně končili 20-30 metrů před brankou, že jo, jejich ataky, takže myslím si, že klidně ten gol jsme mohli dát a za tu hru jsme si ho zasloužili. Výhled pro poslední tři kola? No, tak tam je to jasný, tam je 9 bodů, že jo, takže ty chceme sebrat a doufám, že tam ty kluci, kteří jsou zranění, se dají dohromady, aby jsme zase byli kompletní a to je asi důležité, když budeme kompletní, tak to je lítá mucha, tak těch 9 bodů seberem. Tomáši, děkujem. Jo, dobrý, díky. Čau. Taky důležitý zmínit, že dneska remíza 0-0 je taky proto, že Jirka Švarc udržel nulu. Jirko, to určitě těší, když ten výsledek třeba až tolik ne, ale ta vychytá na nula, tebe zvlášť, určitě potěší. No tak já myslím, že já už jsem se posunul, jako samozřejmě každá nula těší. Na druhou stranu myslím, že bych radši vyhrál 6-5, protože na tom čele jsme byli dlouho, člověk si na to zvyknul. Myslím, že asi předvádíme nejlepší fotbal v soutěži, nebo jeden z nejlepších. Určitě Vršovice nepatří k těm týmům, které by nějak oslňovaly kvalitou fotbalu, když tu referáty z jednotlivých utkání, takže myslím, z toho pohledu je určitě škoda pro nás i možná škoda pro celou soutěž, že vede tým, který zrovna krásou neoplývá. Samozřejmě lepší 0-0 než 0-1, takže bylo to těžký 70 minut o 10, takže myslím, že ten bod je takový, že ho bereme, ale jsme zklamaní. To jsem chtěl zeptat, takže jsme smutní dneska po tom zápase? No, tak smutní jsme, protože tým na to máme, abychom vyhráli. Myslím, že v poločase jsme si řekli trochu, jak to hrá v té druhé půli a myslím, že jsme byli lepší. Čavka byla asi lepší v první půli, ale myslím, že ve druhé půli paradoxně, byť už prostě všichni měli v nohách 20 minut o 10, tak myslím, že jsme byli trošku lepší v té druhé půli a ten jeden gól jsem tam už skoro viděl v těch posledních 15 minutách. Je to paradox, že v zápase dvou nejlépe střílejících týmů zápas končí 0-0? No tak to tak bývá, že když ten zápas ovlivní vyloučení, že se změní taktiky, ten tým o 10 hraje víc defenzivně, ten tým o 11 se snaží něco vymyslet, dnes se to Čavce až tak úplně nedařilo, na druhou stranu musím říct, že dneska výborným způsobem zahrála celá ta obranná část, zejména v druhé půlce, myslím Miky, Rado, Tržák, vynikající výkony, takže bych jim chtěl i touto cestou poděkovat, protože na té nule mají velkou zásluhu. Ty jsi v podstatě sbíral jenom dlouhé míče, tam lítali, ale sbíral si naprosto s jistotou dneska. Tak ono, já myslím, že proti Čavce je důležitý, protože oni mají většinou výškovou převahu, tak je důležitý, aby tam ten brankář chodil, aby nevznikali, aby oni neměli ty první hlavičky, vybudovat si trochu respekt, takže první tři míče jsem si myslím ten respekt trochu vybudoval a prostě hráči Čavky něco utržili v těch soubojích a potom už to bylo snadnější. Myslím, že takhle v těch zápasech proti týmům, které hodně spoléhají na dlouhé míče, musí brankář tímhle způsobem pomoct, aby tam nevznikaly závary, odražené míče, ze kterých by potom mohla vzniknout nějaká nebezpečná situace. Narazil jsi na Mašle, nejlepšího střelce přeboru. Jak to viděl? Tak je určitě výborný hráč, ale já bych prostě ještě jednou vyzdvihnul dneska tu práci, celou defenzivní práci týmu, zejména ty obrany.
trojce potom, protože myslím, že ho až na jednu, dvě situace do ničeho vážného nepustili. Jirko, děkujem. Díky. Takže rozhovory já dneska uzavře kapitán týmu Rado Melničuk. Rado, dneska remíza 0-0 z pozice defenzivního hráče. Dobrá vizitka, ale gól jsme nedali a máme pouze bodík. Takže jak bys to hodnotil? No tak je to slabá náplast na to, že je tam ta nula. Možná trochu pro Jirku, ale je to ztráta. A je to ztráta dvou bodů doma, no ale nic, musíme jít dál. Hlavy nahoru. Nikdo nevyhrává soutěž po 12 kolech, takže jdem se z toho klepat. Ten zápas samozřejmě ovlivnila v první polovině červená karta pro Tomáše Bláhu. Kde tam vznikla ta chyba? No, moc jsme se vysunuli, myslím. Chtěli jsme všichni pomoct vepředu. Nechali jsme tam Tomáše samýho, hráč na hráče. Na tomhle terénu mu to uskočilo ve skluzu a nevím, no, je to těžký rozhod, jak rozhod. Paradoxně si myslím, že po tom vyloučení jsme možná byli lepším mužstvem, než do toho vyloučení, ale taky jsme nedali gól jak soupeř, takže asi zasloužená remíza z toho pohledu. No. Jirka, velice chválil dneska defenzivní práci celého mužstva. Měl jsi z toho taky dobrý pocit? Tak já bych chtěl říct k tomu to, že jako bráníme a útočíme celé mužstvo, takže to, že jsme nedostali gól, je práce 11 nebo 10 lidí a to stejně ale zase dopředu, takže jako dobrý, určitě v defenzivě, no ale ten gol scházel. No. Byly tam trošku emoce, hovořil s tebou taky rozhodčí na téma, aby se to uklidnilo třeba, nebo bylo tam něco takového, protože lavičky chvilku vřely, pak i na hřišti, tam bylo trošku nějaké nadávání si? To jako přijde mi, že s hráčmi jako od soupeře žádný problém nebyl, trochu si myslím, že to rozhodčí nezvládal v první půli a z toho to celé jako pramenilo. No. Podle mě byl nepřesný a z toho to, jako, jak říkám, pramenilo, jinak asi tam nebyl žádný problém. No. Rado, děkujeme a budeme držet do posledních 3 kol palce, aby jsme ten podzim, který se tak fantasticky rozehrál, dotáhli. Díky a snad to tak bude, jak říkáš. Ahoj. Díky.